przewodnicą. Katowanie číslo 3 nastupuje Matěj Januš, Vol Starojan. Zdraví se Tomáš Škrča a Klára Kuter. Next contest of match number 3, please be ready. Klára Kuter from Berlin. Katowanie 1, utkání Kuter a Sumec zvítězil Kuter. Michael. Dalším utkání na jedničku nastoupí Antonín Oliver a špička Matěj. Připraví se Rada Šimon, Uherský Brod a Brouka Nikolás, Čudoko Polonovic. Filipe, musíš si ho k sobě tahat, nejít za ním. Na tatami číslo 3 skončilo utkání, ve kterém vítězil Matěj Januš, veselý na Moravu, Karikon. Další utkání nastoupí Tomáš Kročan a Klára Kuker. Připraví se Matěj Žlechal a Viktor Tav. Nechoď za ním, k sobě si ho přitáhni, vybojuj si ten úchop. Další utkání na jedničku nastoupí Helena Šimon a Bruna Mikuláš. Připraví se špičková Sofie Královna Pole Brno a Pilová Anna Samuraj Adamov. Na dvojice utkání Leprek a Mikeš zvítězí Leprek.